Milí posluchači, je středa 14.9.2022 a já vás zdravím z Itálie. Dnes si povíme o nejvíce rezonujících tématech v Itálii, která se nás mohou týkat, a nebo nás poučit, jak něco dělat nebo naopak nedělat. A samozřejmě nebude chybět ani náhled na témata přímo z České republiky a od našich sousedů. Začala bych tím, že bych chtěla připomenout, že také v Itálii budou volby, a to předčasné, parlamentní a senátní volby, které se budou konat 25. září 2022, tedy bezprostředně po komunálních a senátních volbách v České republice. Takže, jak jsem již naznačila, v Itálii také právě probíhá předvolební šrumec a zjišťujeme, že chování či prohlášení a program některých veřejných představitelů a stran jsme si nedokázali představit ani při četbě science fiction románů. Prostě nám na to nestačí ani bujná fantazie a člověk se diví, kam na ty scénáře tyto figurky na provázku chodí. No ale pojďme se například podívat na italského ministra zdravotnictví. Velice zajímavý článek napsal před pár dny, tedy přesně 10. září 2022, italský reportér Max del Papa s titulkem Roberto Speranza, snový komunista s čínskou trakcí. Vyjádření o Robertovi Speranzovi je opravdu průšvih, protože když o něm musíte mluvit, buď lžete, a nebo říkáte pravdu. A v obou případech z toho vycházíte špatně. Říkáte nepříjemné věci. Můžete říci, tak jak to řekl Draghi na mocenském mítinku Comunione e Liberazione, že je to skvělý ministr zdravotnictví, ale premiér si možná může dovolit nestydět se. Ale když jste místo toho reportér, musíte zachovat minimum slušnosti, nebo můžete říct pravdu. A v tu chvíli se ocitnete zavaleni následky, protože výše uvedená význačná postava se pochopitelně nerada staví před takzvané zrcadlo, píše Max del Papa. Co bychom zde tedy měli říci? Pamatujete na brutální řízení strategie proti covidu? Samozřejmě mluvíme o Itálii. A zde autor článku připomíná osobnost jménem Francesco Zambon, jenž byl šéfem výzkumníků Světové zdravotnické organizace, kteří sepsali zprávu o zvládání první vlny pandemie italskou vládou. Zambon tenkrát rezignoval kvůli neudržitelnému prostředí, které se kolem něho na jeho pracovišti vytvořilo po zveřejnění zprávy. Jeho kritické písemné připomínky a hlášení jednat okamžitě, brzy, byly hned zameteny, tak říkajíc, pod kobereček. Obklopovala ho znepokojující byrokratická třída od ministra zdravotnictví a odborníků, například Ranieri Guerra po Ricciardiho. Jen pro úplnost. Ranieri Guerra je bývalý generální ředitel prevence ministerstva zdravotnictví a zástupce ředitele Světové zdravotnické organizace WHO.
od roku 2021 zanechal svého působení ve WHO a převzal funkci ředitele mezinárodních vztahů National Academy of Medicine se sídlem v Janově. Walter Ricciardi je profesor hygieny a preventivního lékařství a vědecký poradce ministra zdravotnictví pro pandemii koronaviru. Takže zde autor článku poukazoval na Zambonovo doporučení jednat rychle a na nešťastné protokoly bdělého čekání založené na paracetamolu těch druhých. Systematická válka ne proti covidu, ale proti všemu, co by mělo za následek ho zastavit. Od domácí péče po protizánětlivé léky neboli NSAID, monoklonární protilátky, vnucení a iracionální používání roušek, vakcinační fetiš, nespoutaný, fanatický, velmi nebezpečný, obrovská chuť a mánie uzavírání, tedy lockdownu, které se má stále obnovovat, aby vše bylo pokryto novými odstíny hrůzy, nejprve strašení týkající se zdraví, nyní také energetické, pak ekologické strašení, pak vždy a navždy, nebo jak to vlastně je. Tady se opravdu autor vyjádřil velmi silně. Roberto Speranza sám o sobě neexistuje. Je to zasněný komunista ohromen plesnivými sugestcemi v hluboké a narkoleptické provincii, vytržený z nejhorších barů v potenze na nějaké radní křesílko, katapultován na strategické místo a není to jeho chyba, kromě pocitu odpovědnosti, který mu měl poradit, aby to nepřijímal, ale smysl pro odpovědnost, zvláště u politiků, kteří touží pomoci, jako je on, je jako odvaha Dona Abbondia s tím, co následuje. A tady je největší chyba v těch, kteří ho tam dali ve jménu prokletých přerozdělujících logik. Nejprve Conte, pak Draghi a jak píše autor, také dal Colle. Tím myslí Colle Quirinale, tedy Quirinalský palác, který je oficiální rezidencí prezidenta Italské republiky na římském pahorku Quirinal. Takže autor se ptá, ale hlava státu by tam také neměla být, aby řekla ne. Existuje hranice. Čeho je moc, toho je příliš. Faktem je, že Mattarella schválil a potom podpořil každou a jakoukoliv možnost až po ty nejbezohlednější. Articolo 1, kde je Speranza, lídrem je to jeho stranička, je jako nezdravé žebro demokratické strany řízené Čínou, kromě toho, že hedvábí v tomto případě nehladilo, ale škrtilo. Zde si autor pohrál se slovem hedvábí a míní tím souvislost na hedvábnou stezku. Je zde zajímavý fakt, kterého si v záplavě kritiky křiváckého ministra snad nikdo nikdy nevšiml. Totální, absolutní, děsivá absence empatie, lítosti nad miliony obětovaných před, během a potom. Čím více se vynořuje pravda, skandální, hanebná, a čím více Speranza trvá na svém,
ještě více roušek, ještě více uzavření, omezení. A když zachroptí, nouzová situace neskončila, cítíte něco opravdu nevysvětlitelného. Speranza je nadopovaný ideologií a možná touhou po pomstě. Tohle byla jeho šance a veřejné zdraví v sobě mělo něco zlověstného a la mao. Něco, co by se dalo snadno změnit ve svůj opak, pokud by to okolnosti vyžadovaly. Někdo říká, ale není to jeho chyba, naopak to přiznal v tom mučivém samizdazu, který zmizel hned v den vydání, kde řekl, že měl traumatické, osamělé dětství, které ho mučí pohled na dva lidi. On je ten, kdo nesnese provoz, kdo se bojí všeho a ničeho. Ne však tiskových konferencí a ambicí pomoci. Když je to tak, nenecháte někoho takového léčit, ale chcete, aby on sám byl léčen. Dnes ministr Speranza argumentuje tím, že oni, tedy on, okamžitě prosadil protizánětlivá léčiva, která byla první na světě a nejúčinnější. Tak kolosální nesmysly, že se to nedá ani komentovat. Naopak, a zde já dodávám, že to byl on, ten s tím bdělým vyčkáváním a paracetamolem a proti protizánětlivým lékům a včasné domácí léčbě, které chtěli nasadit mnozí lékaři, kteří za to byli dokonce suspendováni a dokonce i sankcionováni. Tak to by asi byla ta nejvíce vypovídající část z článku reportéra Maxe del Papa, který píše velmi barvitým způsobem. No a podíváme se dále. U tohoto tématu týkajícího se Itálie ještě chvilku zůstaneme, protože následně se 11.9.2022 zajímavě vyjádřil i novinář Carlo Toto. Ty data říkám pro pořádek i pro posluchače, kteří si pustí pořad později z archívu. Takže zde máme další titulek. COVID a omezení. Proč se bát? Neprogramu PD, tedy italské demokratické strany. Partito Democratico, tedy PD, je akronym. Carlo Toto píše, nyní se blížíme ke dni voleb a občané si po dvou letech omezování základních svobod budou muset vybrat mezi různými pohledy na svět. Pravicový střed jasně vyjádřil projekt liberálního typu s plánem obnovy ekonomiky založeným na osvobození od daní, zvýšení důchodů a zefektivnění obecné byrokracie a mezi hlavními body zvolil jako hlavní cestu svobodu očkování a ochranu osobních svobod pro zvládání eventuálně nových možných pandemií. Bohužel jsem v programu PD, píše autor, nenašel jasné a upřímné stanovisko, alespoň v kapitole zdraví a území, jak se vypořádat s novou zdravotní krizí, ale zarazila mě ideologická podpora pandemického managementu, který začal v roce 2020, plný omezení svobody ve jménu ochrany zdraví. Myslíme na sebecertifikace,
uzamčení, tedy uzavírky, povinné roušky, green pass, tedy zelené pasy, povinné vakcíny a tak dále a tak dále, se všemi negativními dopady na reálnou ekonomiku. V tomto bodě, v části nazvané Itálie 2027, naše vize, Demokratická strana píše: nedávná pandemická zkušenost byla řešena navzdory objektivním potížím efektivně a důsledně a znovu zdůraznila základní hodnotu veřejného zdraví. Také pro tento rozhodný závazek Italové nadále projevují důvěru v národní zdravotní službu. Takže toto si myslí Partito Democratico, tedy Italská demokratická strana. Text pokračuje chválou a propagací kultury zdraví, což je jistě chválihodné, ale vždy vynechává ono slavné slovo svoboda, které naopak středopravice přímo ve svém programu se nebojí zmínit a především jej ponechat jako doplněk ochrany zdraví. Demokratická strana však chce garantovat více zaměstnanců, vyšší odměny zdravotnických pracovníků, ale ani zde v prchavé podobě nedochází k částkám navýšení souvisejícím s platy pracovníků, kteří se na hypotetickém zvýšení odměn podílejí a bez upřesnění relativní pozice určené k tomuto platovému navýšení. Pozoruhodná pasáž z programu PD, tedy Demokratické strany, je následující. Chceme chránit právo na onkologické neohlášení a zaručit milionům vyléčených lidí příležitost vrátit se k plánování vlastního života. Na tomto místě je nutné otázku hluboce analyzovat, protože je velmi hezké číst záměr chtít chránit možnost umět si plánovat život v tomto smyslu. Je důležité nezapomínat na nemožnost všech Italů si představit důstojnou budoucnost 2 roky po sobě kvůli přísným pravidlům a maximální přísnosti, která byla zaměřena na COVID zero, teda 0 v čínském stylu. Neexistuje jednoznačných postojů k ochraně osobních svobod a veřejného zdraví. Dohromady není dobrým znamením pro společnosti, které utrpěly značné ekonomické škody, a pro všechny občany, kteří nechtějí být svazováni a omezení různého typu, aby mohli skutečně začít plánovat svobodný a klidný život. 25. září je blízko. Jak bylo zmíněno na začátku, existují 2 možné politické představy, jaké jsou popsány ve volebních programech. Inovativní a liberální středopravicový, který si představuje Itálii bez omezení, se zaručenými svobodami, menšími daněmi a projekty na výstavbu velkých děl. A pak je tu ten demokratické strany, která tleská řízení pandemie, jejíž cílem je kultura zdraví a další aspekty, které je na vás prozkoumat. Brzy budou občané těmi, kdo si vyberou Itálii, jakou chtějí. Říká se tomu svoboda. Takže já zde dodám, je tady opravdu velmi důležité se voleb účastnit, protože, jak píše k
Carlo Toto, brzy budou občané těmi, kdo si vyberou zemi, v jeho případě Itálii, ve vašem případě Česká republika a všichni ostatní, kteří nás poslouchají ve svých zemích, budou to oni, kdož si vyberou, jaké zřízení budou chtít a koho budou chtít mít na důležitých místech, kdo bude řídit jejich třeba v České republice komunály, nebo kdo se bude účastnit v Senátu, hlasování a všech rozhodnutí. Je to na vás. A nyní vám pustím převzatý pořad z YouTube a tentokrát to bude od europoslance slovenského hnutí Republika, od Milana Uhríka, který je tohoto hnutí lídrem. Milan Uhrík se ptá Lejnové, kam zmizelo 90 miliard eur poslaných Zelenskému. Kontroluje to vůbec někdo? Takže toto je záznam, který si poslechněte. Pani predsednička Lénová, pred chvíľou ste povedali, že Európska únia musí vykoreniť korupciu zo svojich vlastných radov. Ja sa vás teda v duchu tohto pýtam, prečo nechcete zverejniť vašu komunikáciu s riaditeľom Pfizeru za nákup vakcín za 30 miliard eur, prečo to tajíte pred verejnosťou a prečo to v súčasnosti tajíte aj pred auditormi, pretože toto je skutočný obraz Európskej únie. Toto je podľa vás, prosím vás, transparentnosť. Na základe tohto chcete, aby európski občania dôverovali Európskej únii. Hovorili ste, že Európa dala Ukrajine už viac ako 90 miliard eur. A ja sa znovu, možno nepríjemne pýtam, odkiaľ a na úkor čoho tieto peniaze idú, kam tieto peniaze smerujú, komu tieto peniaze smerujú, nerozkrádajú ich náhodou aj nejakí oligarchovia? Kontroluje vôbec niekto, kam tieto miliardy Európanov reálne idú? Či už aj toto sú teraz toxické otázky, na základe ktorých sa nemôžeme pýtať, lebo to môže byť niekomu nepríjemné. Viete, ja sa odmietam zmieriť s tým, že Európska únia alebo Európa má slúžiť len nejakým nadnárodným korporáciám alebo záujmom veľmocí. Budeme na to poukazovať znovu a znovu, pretože je to naša práca. Ďakujem. Ja ešte dodám, že tento záznam umístil Milan Uhrík na svůj YouTubeový profil právě dnes, 14.9.2022. A nyní mám pro vás další převzatý pořad a je to také z YouTube a tentokrát jsou to aktuality z profilu Tomia Okamury, lídra SPD. Jsou to aktuality dnešní, tedy opakuji ze 14.9.2022. V tomto převzatém pořadu se dozvíte za prvé něco o policii, jak na našem území zadržela více nelegálních imigrantů než v době uprchlické krize. Potom se dozvíte o vládě Petra Fialy, jak pokračuje v rapidním zadlužování naší země. No a nakonec se dozvíte, na jakých akcích se Tomio Okamura účastní a kde ho můžete vidět. Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém profilu s dnešními aktualitami. Přeju hezký den. Policie na našem území zadržela více nelegálních imigrantů než v době uprchlické krize. Je to samozřejmě jenom špička ledovce. A hnutí SPD už několik měsíců tady vyzývá vládu, aby chránila naše hranice a aby udělala opatření. Česká policie na počátku září zaznamenala pokračující značný nárůst pohybu nelegálních migrantů na území České republiky. Průměrně zadrží až 170 osob denně a jedná se hlavně o Syřany. A znova říkám, já už jsem před létem vyzýval premiéra Petra Fialu a ministra vnitra Víta Rakušana, aby udělali opatření na hranicích, na československých hranicích, aby prostě nenechávali ty hranice jako cedník, jo, a aby tam chránili ty hranice, protože mi psalo už
před létem, v létě, mi psalo už spoustu občanů, kteří právě bydlí na Moravě, u té československé hranice, že se bojí i chodit ven ženy, bojí se chodit na procházku v lese třeba, anebo třeba po setmění, protože tam opravdu běhají ti nelegální migranti. Vít Rakušan, předseda STAN a ministr vnitra se na to úplně vykašlal, protože neustále řeší organizovaný zločin, respekt neřeší, ale pořád vysvětluje někde organizovaný zločin, korupci a mafii, vnutí STAN. A Petra Fialu, premiéra, to vůbec nezajímá, jak víte, toho vůbec nezajímají občané České republiky. Od počátku roku bylo na našem území zadrženo už přes 10 000 osob, nejvíce v Jihomoravském a Zlínském kraji. A právě tyto moravské regiony za ty SPD také bojuje. My se snažíme, aby občané tam žili bezpečně, ale tady s tou vládou Petra Fialy je to jako když hrách na zeď hází. Tyto počty jsou dokonce ještě vyšší, těch nelegálních migrantů, než v krizovém roce 2015. A to jde samozřejmě jen o vrchol ledovce, protože velké množství migrantů zůstává nezachyceno. Hnutí SPD považuje nárůst objemu nelegální migrace do Evropy za velmi varovný signál. Jo, a ještě bych chtěl zdůraznit, že do toho počtu nejsou započeni Ukrajinci. To jsou pouze migranti z muslimských a afrických zemí. Příčinou té migrační vlny je v prvé řadě vstřícná migrační politika Evropské unie, která láká ty migranty na ty sociální dávky. A také vstřícná politika Fialovy vlády. A také chování Turecka, které porušuje dohodu s EU o zadržování nelegálních imigrantů na svém území výměnou za masivní finanční kompenzace. Tato situace souvisí i s blížícími se parlamentními a prezidentskými volbami v Turecku, kdy prezident Erdogan zneužívá migrační kartu a vydírá státy EU pomyslným zvednutím závory. Vyzýváme proto opakovaně nečinného a nekompetentního ministra vnitra Víta Rakušana za hnutí STAN, aby urychleně přijal opatření k důsledné ochraně naší státní hranice, aby si nelegální imigranti nemohli z naší země dělat volný koridor k cestě na západ. Masovou migraci považujeme dlouhodobě za bezpečnostní riziko, zdroj kriminality, násilí a terorismu. Hnutí SPD jako jediný parlamentní politický subjekt říká jasné ne imigraci z muslimských a afrických zemí a jasné ne jakýmkoliv snahám o islamizaci naší země prostřednictvím nekontrolované imigrace. A teď příští týden v pátek a v sobotu 23. a 24. září jsou komunální a senátní volby, které budou referendem o vládě Petra Fialy. Přijďte prosím k volbám, podpořte prosím opoziční SPD, protože tím vyjádříme tu nespokojenost s konáním vlády Petra Fialy. Pojďme k druhému tématu dnešních aktualit. Vláda Petra Fialy pokračuje v rapidním zadlužování naší země. Minulou středu prosadila ve sněmovně v prvním čtení novelu zákona o státním rozpočtu, která zvyšuje letošní rozpočtový deficit ve výši 280 miliard korun na 330 miliard korun. A to navíc vláda v novele vůbec nezohledňuje náklady na úsporný energetický tarif a na zvýšení platů státních zaměstnanců. Česká republika je v současné době státem, jehož veřejný dluh roste nejrychleji ze všech členských zemí EU. A to přesto, že meziročně stouply jen za první pololetí veřejné příjmy o 90 miliard korun vzhledem k inflaci a enormně vysokým cenám energií, pohonných hmot a potravin a výběru nepřímých daní z těchto komodit. Vláda vůbec nešetří na zbytných výdajích. Místo, aby vláda pomohla českým občanům a firmám, tak zvyšuje platby do zahraničí, dále zvyšuje platby na předražené zbrojní zakázky a na podporu Ukrajiny. S takovou rozpočtovou politikou nemůže hnutí SPD souhlasit. Hnutí SPD prosazuje, aby naši lidé, aby čeští občané měli vyšší platy. Samozřejmě, ale zároveň je tím pádem potřeba škrtnout, a to navrhuje SPD, ty zbytné výdaje. My jsme navrhli tady snížit o 30 miliard korun platby do Evropské unie. Navrhli jsme, aby se prodloužili v armádě a zmodernizovali Gripeny. Místo toho vláda chtěla nakupovat ty nejdražší americké stíhačky za 100 miliard v USA. Hnutí SPD prosazuje modernizaci armády. Chceme mít moderní akceschopnou armádu, ale za prvé na to musíme mít peníze a za druhé ty výdaje musí být účelné tak, aby to bylo i ufinancovatelné, aby to směřovalo k ochraně území našich občanů a území České republiky, nikoliv na expanzivní mise, expediční sbory někde v zahraničí tisíce kilometrů od nás. Takže my jsme navrhli tady ten, byl to můj návrh tady ve sněmovně, aby se ten rozpočet vrátil k přepracování. Návrh mi zamítli, mimochodem proto přepracování nehlasovalo ani hnutí ANO, protože my chceme, aby se českým občanům pomáhalo, aby Češi měli více peněz,
i čeští pracující lidé, důchodci, studenti, zdravotně postižení občané, ale zároveň chceme, že děláme rozpočtovou odpovědnou politiku, SPD chce dělat, tak chceme škrtnout ty zbytné výdaje. Mimochodem jenom připomenu, že vládní pětikoalice nám tady letos zamítla návrh zákona SPD na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Jenom to by ušetřilo miliardu korun, aby jsme motivovali ty nepřizpůsobivé, aby si hledali práci. Takže vláda jde prostě na ruku nepřizpůsobivým, jde na ruku Evropské unii, jde na ruku Spojeným státům, jde na ruku Ukrajině, ale prostě SPD chce, aby Česká republika byla na prvním místě, aby čeští občané byli na prvním místě. Jak víte, tak my nejsme ani proruští, nejsme ani pročínští, ani pro bruseliští, ani pro američtí, ani pro němečtí. My jsme prostě pro Českou republiku, aby našim občanům se žilo tady co nejlépe. Pojďme k dalšímu tématu. Dovolte mi, abych vás srdečně pozval na další tradiční poutě SPD po republice. Seznam termínů. Tak, dnes za chvíli se uvidíme v Liberci. Já přijedu na 15. hodinu, kromě mě se taky zúčastní se taky poslanec SPD Radovan Vích a poslanec a kandidát SPD na prezidenta Jaroslav Bašta. Uvidíme se, tradiční pouť SPD bude v Liberci dnes, už běží od 11 hodin, jsou tam atrakce pro děti, jsou tam stánky s regionálními potravinami, které si levně můžete koupit, levněji než jsou ceny v supermarketech, jsou tam mléčné masné výrobky, takže už můžete klidně jít teď. Já přijedu na 15. hodinu a těším se na osobní setkání s váma v Liberci v prostoru mezi Kulturním domem Liberec a obchodním centrem Forum. Zítra se těším s vámi na osobní setkání v Kladně, nakladně na Václavském náměstí od 15 hodin, opět se zúčastním osobně od 15 hodin, dále se zúčastní poslanci SPD Radek Rozvoral, Oldřich Černý a poslanec a kandidát SPD na prezidenta Jaroslav Bašta. Platí samozřejmě, že ty tradiční poutě SPD začínají v 11 hodin, už každý den, jsou od 11 do 18 hodin, kdy se můžete těšit na pouťové atrakce, soutěže pro děti, občerstvení či na mléčné a masné výrobky regionálních prodejců za levné a přijatelné ceny. Čas prodeje mléčných a masných výrobků regionálních prodejců a možnosti využití atrakcí pro děti je vždy od 11 do 18 hodin. Ty atrakce jsou zdarma samozřejmě. Podiový program s produkcí místních hudebních uskupení a podobně vystoupením našich kandidátů pro zářivé komunální a senátní volby je v čase cirka mezi 14 a 18 hodinou a já přijdu vždycky na 15 hodinu. Takže se těším na osobní setkání s vámi. A tento týden, tedy dnes to bude Liberec, 15 hodin budu, zítra Kladno, na Václavském náměstí budu v 15 hodin. I na příští týden budu v pondělí 19.9. v Plzni na náměstí Republiky, tam bude tradiční pout SPD Plzeň náměstí Republiky, pondělí 19.9. opět od 15 hodin se zúčastním já osobně, dále se zúčastní Radim Fiala, poslankyně SPD za Plzeňský kraj Marie Pošarová a poslanec a kandidát SPD na prezidenta Jaroslav Bašta. V úterý 29. se s vámi těším v Ústí nad Labem na Mírovém náměstí. Opět přijedu na 15. hodinu a kromě mě se zúčastní osobně ještě Radim Fiala a poslanci SPD za Ústecký kraj Jaroslav Foldyna a Zdeněk Kettner. A poslední tradiční pouť SPD bude 21.9. v Karlových Varech na parkovišti Západní 1499. Od 15 hodin se opět zúčastním já osobně. Tomio Kamura Radim Fiala, poslankyně SPD za Karlovarský kraj Karla Maříková a opět také poslanec a kandidát SPD na prezidenta republiky Jaroslav Bašta. Musím bohužel dodat, že v Praze tradiční pouť SPD v tuto chvíli nebude, protože se nám nepodařilo se nám získat zábor na žádném místě v Praze. Zkoušeli jsme Prahu 6 Kulaťák, na Dejvické zkoušeli jsme náměstí Žilc Poděbrad. Bohužel v Praze vládnou politické strany té současné vládní pětikoalice a podívejte se, jakou oni dělají cenzuru a jakým způsobem oni si představují demokracii. Prostě nechtějí umožnit SPD, aby jsme v Praze měli předvolební setkání s občany. Nechtějí, prostě nám ten zábor nedali. Zkoušeli jsme všechny možná místa. Tyto vládnoucí strany v Praze, to je ODS, TOP 09, KDU, ČSL, Piráti a STAN, prostě nám nechtějí dát zábor. To je jejich představa demokracie. Proto je to šílený. Doufám, že se v Praze také už konečně uspějeme, protože no podívejte se, jak oni to dělají. Navíc na magistrátu, to ví celá republika, právě tyhle ty strany vládní koalice, tam je ta korupce, ten organizovaný zločin, jak jsou teďka ve vazbě lidi, tam je ta mafie,
a já si myslím, že je potřeba udělat změnu. Takže přijďte prosím 23. a 24.9. ke komunálním a senátním volbám, vyjádřit váš názor na Fialovu vládu a podpořte prosím SPD. A úplně na závěr bych se ještě vrátil. Všichni víte, že v sobotu, nebo mnozí z vás víte, že v sobotu SPD prezentoval našeho kandidáta na prezidenta republiky. Kandidátem hnutí SPD na prezidenta republiky je Jaroslav Bašta. Je to náš poslanec, je to poslanec SPD a podle mého názoru i podle názoru SPD má všechny předpoklady být vynikajícím prezidentem chránícím národní zájmy. Jak víte, tak v sobotu proběhlo v Praze mimořádné celostátní grémium hnutí SPD. Byla zde diskutována podoba závěrečné fáze volební kampaně, která je založena zejména na kontaktech s občany v ulicích, obcí a měst a na krajských mítincích s prezentací našich kandidátů a volebních programů pro komunální a senátní volby. Jejíž hlavním cílem je zlepšení životů obyvatel naší země. Na tomto celostátním grémiu byly rovněž prezentovaní lídři hnutí SPD pro volby do zastupitelstev krajských měst a hlavního města Prahy a také naši kandidáti do Senátu. Celostátní grémium jednomyslně doporučilo poslaneckému klubu hnutí SPD nominovat jako kandidáta pro volbu prezidenta České republiky poslance SPD Jaroslava Baštu. Jde o člověka s obrovskou životní zkušeností v oblasti boje za svobodu, demokracii a lidská práva, disidenta, politického vězně v době takzvané normalizace byl vězněn 2,5 roku za názory a jednoho z prvních signatářů a Jaroslav Bašta je jeden z prvních signatářů Charty 77. Jaroslav Bašta byl v letech 1998 až 2002 ministrem vlády České republiky a poté velvyslancem České republiky v Rusku a velvyslancem České republiky na Ukrajině. Jaroslav Bašta nikdy nebyl členem KSČ, hovoří anglicky, plynně hovoří anglicky, německy a rusky. Vzhledem ke svému charakteru, životním, profesním a politickým zkušenostem a mezinárodnímu rozhledu má všechny předpoklady k tomu být vynikajícím prezidentem České republiky, chránícím naše národní zájmy. Jak vyplývá i z životopisu Jaroslava Bašty, Jaroslav Bašta nikdy nesloužil žádnému režimu a vždy odvážně a statečně bojoval za svobodu a demokracii. Tak to byly dnešní aktuality, prosím vás o podporu. Přeju vám úspěšný týden, dneska prší, tak doufám, že dneska v Liberci, až budu od 15 hodin, tak bude pršet trošku méně a těším se s vámi zase brzy na viděnou tady na svém profilu. Mějte se hezky a držme spolu. Takže, jak jste sami slyšeli, tak není to vůbec žádná pravda, že u nás žádní nelegální migranti nejsou a že k nám nikdo nebude chtít a ani přes nás nějakým způsobem se pohybovat. Říkáme to léta a je přece lepší být připraveni a zamezit, aby se to vůbec stalo, než potom mít ty problémy, jako má například Itálie. Protože jak jednou ty lidi tady máte, tak velice těžko, ale opravdu velice těžko je posíláte zpět. No a samozřejmě daňoví poplatníci je musí živit, tedy i vy. A tím bych přešla tedy ke zprávě, co se týče nelegální migrace v Itálii. Takže jako vždy dívám se na webové stránky italského ministerstva vnitra a vidím, že dnes, a můžu říci, že už jsme prakticky večer, ministerstvo vnitra nebylo schopno dodat čerstvá data ke dnešnímu ránu. Jsou zde data k ránu 13. září 2022, tedy včerejší data, a tak se zřejmě máme na co těšit, když tedy nebyli schopni zpracovat ta dnešní aktuální data. Od 1. ledna roku 2022 k 8. hodině ranní 13. září připlulo do Itálie nelegálním způsobem 64 939 migrantů. Za stejné období minulý rok, tedy v roce 2021,
připlulo 41 286 nelegálních migrantů. V roce 2020 stále ve stejném období to bylo 20 968. A podíváme se na detailní tabulku, takže vidíme, že tento týden byl nejhektičtější pondělek, tedy 12. září, kdy během jednoho jediného dne připlulo 1022 migrantů. Takže je to opravdu neskutečné. Ještě vám řeknu další data detailně. Takže pouze za měsíc srpen připlulo tímto nelegálním způsobem do Itálie 16 816 migrantů. No a je 14.9., my jsme si řekli data ke 13.9., takže ke 13.9. zde máme tento měsíc září již 6688 dalších příjezdů a samozřejmě ty příjezdy nekončí. Máme zde tabulku a jak už jsme na to zvyklí z minulých let, prim hraje Tunisko a hned za Tuniskem je Egypt, nadále Bangladeš. Na třetím místě Afghánistán, Sýrie, pobřeží Slonoviny, Eritrea, Irán, Pákistán, Guinea a 12 114 je z celkového počtu 64 939 různých národností, různých zemí, tedy mimo těch, které jsem před chvilkou jmenovala. Takže když nám to neřekli na ministerstvo vnitra, tak se podíváme sami, jak to vypadá. Tak například, když nahlédnu do tiskové agentury ANSA, co se týče Lampedusy, tak dnes 14. září 2022 píšou, že co se týče teda migrantů, tak proběhly další tři vylodění na Lampeduse a záchytné centrum pro migranty samozřejmě kolabuje. Píšou, že včera došlo k 25 příjezdům za jeden den a mají téměř 1400 hostů, píšou v tom centru. Takže se podíváme na detailní zprávu. Tři autonomní přistání pro celkem 56 migrantů mezi molem Madonina a Cala Croce byla registrovaná včera v noci na Lampeduse. Karabiníci zablokovali skupinky 38 Egypťanů, Bengálců a Libijců, 14 tedy, včetně tří žen a nezletilého, prchajících z Guiné, Mali a Bangladéše a 4 Tunisany. V posledních dvou případech se loď použitá k přejezdu zatím nenašla. Včera se na ostrově uskutečnilo 25 vylodění s celkovým počtem 572 migrantů. V tuto chvíli je v hotspotu Imbriacola na Lampeduse přítomno 1392 migrantů oproti 350 volným místům, která jsou vlastně určena na Lampeduse pro migrující. Takže vidíte, že těch lidí je vždy mnohem více, než nakolik je ta budova, to centrum zřízeno. A když si představíte, že vlastně, jak říkali, 25 vylodění, to znamená 25 různých autonomních vylodění, různě prostě lodičky, které přijížděly samovolně, to je opravdu neskutečné. Takže se
ani nedivím, že nám to ještě nesečetli. No, ono k tomu jistě ještě nějaké to číslo přibude, takže to je jen k tomu, aby jsme měli ještě nějakou zprávu i ze dneška. A nyní se ještě podíváme do Vatikánu, nebo spíše teda na cestu papeže, který odjel na kongres do Kazachstánu. Je to kongres představitelů světových a tradičních náboženství. Didar Temenov, ředitel odboru mnohostranné spolupráce kazašského ministerstva zahraničních věcí, nabízí pohled na 7. kongres vůdců světových a tradičních náboženství, kterého se zúčastní i papež František, a říká, že náboženští vůdci mají autoritu, která může pomoci řešit světové konflikty. Takže toto prohlášení bylo řečeno právě k tomuto v pondělí 12. září ještě před cestou papeže, a dozvídáme se, že vlastně papež František v úterý odcestuje, v tuto chvíli teda již odcestoval a účastní se tohoto kongresu v Kazachstánu, který se koná právě dnes 14. a ještě zítra 15. září. V kazašském hlavním městě Nur-Sultan na akci proběhnou diskuze na podporu míru a konkrétní závazky ze strany náboženských představitelů z celého světa, včetně velkého imáma Al-Azhar Ahmeda Al-Tajiba a zástupců Ruské pravoslavné církve. Takže po oficiálním přivítání na letišti Nur-Sultan se papež František odebral do prezidentského paláce ke zdvořilostní návštěvě u hlavy státu. Poté společně s kazašským prezidentem promluvil v koncertní síni Kazak Concert Hall k vládním představitelům, zástupcům občanské společnosti a občanskému sboru. K odpočinku se odebral na apoštolskou nunciaturu v Nur-Sultánu. Takže toto se dozvídáme těsně po jeho příletu vlastně 13. září, tedy včera. No a podíváme se na něco zajímavého ze dneška. Tak tedy papež František pronesl v Nur-Sultánu rozsáhlý příspěvek se 4 tématy: pandemie, mír, lidské bratrství a péče o společný domov. V projevu se opíral o sérii citátů z díla kazašského muslimského básníka a filozofa Abaye Kunanbajuliho, který žil v letech 1845 až 1904. Papežův projev je možno shlédnout v plném znění na Vatican News. Když se podíváme na různé odstavce, tak samozřejmě můžeme třeba citovat tady kousek, že vedle nesmrtelné hodnoty náboženství je zde i tedy aktuální hodnota, kterou Kazachstán obdivně podporuje tím, že již 20 let hostí tento kongres světového významu. Letošní setkání nás vede k zamyšlení nad naší rolí v duchovním a sociálním vývoji lidstva v období po pandemii, říká papež František. Podíváme se na další nějaký odstavec, tak například konkrétně je na nás, kteří věříme v Boha, abychom pomohli bratrům a sestrám naší doby nezapomínat na zranitelnost, která nás charakterizuje, nepropadat falešným domněnkám o všemohoucnosti vyvolaným technickým a ekonomickým pokrokem, který sám o sobě nestačí, nechat se chytit do osidel zisku a výdělku, jako by to byly léky na všechny neduhy. Nepodléhat neudržitelnému rozvoji, který nerespektuje meze dané stvořením, nezanechat se znecitlivět konzumem,
který omračuje, protože zboží je pro člověka a ne člověk pro zboží. Stručně řečeno, naše společná zranitelnost, která se objevila během pandemie, by nás měla podnítit k tomu, abychom nepokračovali jako dosud, ale s větší pokorou a prozíravostí. No a ještě jeden náhodně vybraný odstavec se týká, jak vidím, právě i imigrace. Takže po výzvách týkajících se pandemie a míru přichází třetí výzva, a to výzva bratrské vstřícnosti. V dnešní době je velmi obtížné přijmout člověka. Každý den jsou vyřazovány nenarozené děti, migranti a starší lidé. Je to kultura vyřazování. Tolik bratrů a sester umírá obětováno na oltáři zisku, zahaleno do svatokrádežného kadidla lhostejnosti. Každý člověk je však posvátný, homo sacra res homini, říkali předkové. Je především naším úkolem náboženství, abychom to světu připomínali. Nikdy předtím jsme nebyli svědky tak velkých přesunů obyvatelstva způsobených válkami, chudobou, změnou klimatu a hledáním prosperity, kterou globalizovaný svět umožňuje, ale která je často obtížně dostupná. Dochází k velkému odlivu. Z nejchudších oblastí se lidé snaží dostat do těch bohatších. Vidíme to každý den na různých migracích po celém světě. Nejde o novinku, ale o historický fakt, který vyžaduje společná a prozíravá řešení. Je samozřejmě instinktivní bránit vlastní nabité bezpečí a ze strachu zavřít dveře. Je snazší cizince podezírat, obviňovat a odsuzovat, než ho poznat a pochopit. Je však naší povinností pamatovat na to, že Stvořitel, který bdí nad kroky každého stvoření, nás nabádá, abychom měli pohled podobný jeho, pohled, který rozpozná tvář našeho bratra. Bratr migrant musí být přijat, doprovázen, podporován a integrován. Takže zde bych asi skončila, co se týče citování různých odstavců z papežova projevu, který dnes 14.9. měl v Kazachstánu na kongresu. No a možná ještě k popisu vlastně toho místa, kde se tento kongres koná, Nur-Sultán je vlastně hlavní město Kazachstánu a je laboratoří náboženství a kultur, kde se atmosféra bývalého Sovětského svazu mísí s dynamikou města, které se chce stát asijským středobodem vzájemného setkávání. Mezináboženský dialog je zde vynikající, říká monsignor Piotr Pytlovany, a není umělým výtvorem, ale konkrétní formou života. 13.9.2022 toto můžete číst na Vatikán News a Antonella Palermo, zpravodajka Vatikán News v Nur-Sultánu, ještě píše, že před katedrálou Matky ustavičné pomoci se nacházejí reprodukované jurty kočovných národů asijských stepí, připomínka obrazů, které v ultramoderním městě, hlavním městě Kazachstánu, vlastně nenacházejí žádnou stopu, pouze jsou přefiltrovány a přetvořeny v některých návrzích současných budov, které jsou rozesety po celé jeho zastavěné ploše. Převládá zde totiž směs bývalé sovětské atmosféry a dynamiky západního stylu.
dále píše, že mezi bývalou sovětskou atmosférou a futuristickými impulzy hlavní tepny, které protínají Nur Sultán, lemují střídavě vlajky Kazachstánu, Svatého stolce a Číny. Cestou z letiště pak zastávka u nové otevřené modré mešity, největší ve střední Asii, asi 50 kilometrů vzdálené bývalé gulagy, jsou pozůstatkem tragické minulosti, která postihla politické disidenty vězněné v bývalém Sovětském svaze. Všichni mluví rusky. Kazaština, jak vysvětlují, se teprve snaží stát národním jazykem. Město rozdělené na dvě části řekou Išim se zrodilo a rozrostlo z popudu bývalého prezidenta Nazarbajeva. Jehož jméno nese dodnes debata o obnovení starobylého názvu Astana je stále otevřená. Takže to by bylo dnes vše, co se týče této zprávy z Kazachstánu, a to i s barvitým popisem místa. A bude to i konec dnešní hodinky z Itálie.